Jsme začali nový rok, novou amnestii. Pěkný, ne? Je tady někdo z propuštěných? Nikdo? Brzy budou. Bude víc diváků. A bacha na kapsy trošku. Ale já proti amnestii bych jako takový nic neměl, kdyby byla nějaká, řekl bych, přiměřená. Ale to jsem se pak postupně dočetl od těch právních odborníků, co se to vlastně děje za zvěrstvo. A já myslím, že to je něco, co je pro prezidenta Klause typický. On je vzteklej, že končí. A my jsme mu nenabídli. My jsme mu hnusně nenabídli, aby to dělal po třetí. On by řekl, že to zváží a pak by se uvolil. A on nám ukáže, co proto. Po něm potopa a ještě se nám za to pomstí trošku. Protože teď jsem koukal, že řekl, že bude ještě udělovat milosti. To myslím, že projde seznamy kamarádů a kdo se nedostal ven na amnestii, tak ten dostane milost. Pak, že prý paní Vesecká mi mohla být zástupkyně ombudsmana. Děkujeme, ale fakt stačilo. A já myslím, že pokud jde po prezidenta Klause, jednu dobrou zprávu pro vás mám. Končí!